OK, co když? Tady to video bude takový co když, jo? Taková hypotetická úvaha. Jelikož je to čistě můj nějaký scénář, který by mohl být pravdivý, ale nemusí. Ale z indicí, který se tak nějak vynořujou, je tenhle scénář plně dost pravděpodobný. Jo? Týká se očkování a těch experimentálních vakcín. Co když ty vakcíny slouží k tomu, k syntéze člověka a stroje, transhumanismu? A co když to z lidí udělá živý antény, živý přijímače, který budou moci být na dálku kontrolovaný a ovládaný jaksi jako autíčko na dálkový ovládání. A to včetně pocitů, včetně hlasů v hlavě, včetně všech věcí, které si dokážete představit, existují na to už i patenty. Jestli jste viděli film Matrix, tak tam je scéna, kdy jakoby, je jich tam teda víc, kdy vlastně ty agenti, jo, toho Matrixu se dokázali napojit na jakýhokoliv člověka, který byl napojený na ten Matrix. Jinými slovy, že oni vlastně využili toho člověka jako nějakou nádobu a skrze něj vlastně se transformovali do něj, do toho člověka, že z nějakého bezďáka, že jo, tam najednou vyskočil agent. Protože ten bezďák viděl, co se děje. A oni okamžitě podle toho poznali, kam mají jít, co mají dělat. Co když ty očkovaný lidi bude je možný monitorovat, včetně jejich myšlenek, včetně jejich tužeb, včetně veškeré fyzické aktivity, psychické aktivity. A pokud to skutečně bude tak, že ty lidi budou něco jako autíčky na dálkový ovládání, tak k čemu je oni využijou? Nemůže to trhal být tak, že je využijou k tomu k likvidaci těch, kteří jaksi nejdou s tím očkovacím proudem, nebo nejdou s tím hlavním proudem. A skutečně nastane něco jako zombie apokalypsa, kdy lidem najednou přepne a začnou prostě být násilní a agresivní ke svým nejbližším nebo ke svému blízkému okolí. K čemu ty vakcíny opravdu jsou? Je jasný, že určitě mají víc jaksi cílů, ale možná, že ten nejhlavnější z nich, ano, jeden z nich je určitě sterilizace, jeden z nich je určitě nějaká kontrola populace, protože ne každý organismus dokáže vstřebat tu umělou inteligenci, která je do něj vpravená. Ta krev, skrze kterou tu proudí, tak asi některé ty organismy prostě lidský, ten imunitní systém to nedokáže, prostě vznikají ty trombózy různě, já nevím co, protože zkrátka ten krevní systém prostě nedokáže jaksi absorbovat takovou dávku tý nanotechnologie, která je do něj napuštěná. Nicméně spousta lidí bych řekl, že přežije dost dlouho na to, aby skutečně se staly doslova loutkami, doslova autíčkama na dálkový ovládání kohosi. A skutečně něco jako zombie apokalypsa může nastat, ani se nenadějeme. Do toho ještě si můžete přidat Alien Invasion, že jo? Do toho si můžete přidat prostě
No, všechny ty věci, kdybych je vyjmenoval, tak bychom tady byli možná do zítra, jo, který jakoby jsou na pořadu dne, takže to je jenom takový video, co když.